Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Život je jako horská dráha, nic netrvá věčně. I když je váš život v současné době velmi obtížný, nebo naopak až moc skvělý, tak si buďte jistí, že tenhle stav nebude trvat věčně. Více se dočtete v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.